vítám našeho dalšího řečníka, Martina Šandu. Zajímavého to člověka. Já se přiznám, že my se známe přes rodinné vztahy, a vůbec jsem netušil, že dělá takové věci, které nám tady dneska bude představovat. Vůbec jsem netušil, že je člen čínské taoistické linie školy Sang Feng Pai, že je řádovým jménem Pei Yue Dao, že je lektor právě čínských bojových umění, že několikrát navštívil Čínu a studoval jak ta bojová umění v různých klášterech, ale taky to, jakým způsobem může pomáhat lidem přes shiatsu masáže, ale taky klasickou čínskou medicínu. Že to studoval jak v té klasické podobě, tak v moderních nemocnicích, které tam navštívil, a o tom všem je připraven nám povyprávět. A já věřím, že upřesní i ten můj úvod, který tady stručně teďka mám. Takže Martine, máš slovo, aby si představil sám sebe i to, co tě v podstatě přivedlo k té východní filozofii a konkrétně k taoismu. Děkuju za ten úvod. Jsem rád, že tady můžu vystoupit a malinko seznámit vlastně veřejnost s tím svým příběhem, respektive s kulturou, která mě velice ovlivnila, která mě neustále naplňuje a neustále je vlastně výzvou k nějakému studiu. Samozřejmě, že ten název Lidé v rovnováze se mi velice zamlouvá, protože to, co dělám, to, co mě vlastně je mi průvodcem celý život, tak je vlastně o harmonii, o rovnováze, hledání rovnováhy vlastně se svým okolím, se sebou samým, ale pochopitelně taky jsou tu ty dva světy, které jsi zmínil. To je ten svět vlastně těch bojových umění a svět tradiční čínské medicíny. A jsou to ty dvě vlastně antagonistické energie yin a yang, které neustále mě provázejí tím, co dělám dennodenně. A pokud budu schopen vidět malinko, třeba nastínit a otevřít ten svět a někoho inspirovat, tak budu skrz tady tuhle možnost velice rád. Abych se nějak představil, nebo podíváme se trošku do té minulosti, mě ta Asie de facto pronásleduje, když to takhle řeknu vtipně, už od mladých let, protože mě vždycky zajímalo mě bojové umění. Vystřídal jsem jich několik, od Vovinam, Vietvo Dao, Taekwondo, byly tam nějaké pokusy s boxem, s judem a dalšími těmito bojovými styly. Tam jsem utržil taky nějaké rány a měl jsem nějaké úrazy. A to zase ta druhá část vlastně, aby se to spojilo. A hledal jsem taky tu cestu uzdravení, hledal jsem vlastně nějakou cestu klidu. A to mě zase přivedlo k té tradiční čínské medicíně skrz masérské techniky, skrz mé učitele, první učitele masážních technik, první kontakty potom s čínskými učiteli a už se mi to tak zadřelo pod tu kůži, že jsem nějakým způsobem zůstal věrný právě té čínské kultuře, snažil jsem se k tomu přistupovat opravdu zodpovědně. Moje pokusy ovládnout čínštinu jsou velice chabé, ale přesto se to snažím dohánět. Ale co chci vlastně říct a priori, je to svět vlastně harmonie. Byla tam řeč i o filozofických tématech a protože jsem vlastně člen
rodiny Sanfenpai, tak musíme se dotknout právě i toho taoismu. A je to velice zajímavé a široké téma, které jsem právě měl tu možnost opravdu díky těm svým učitelům prožít i ve buddhanských chrámech. Je to něco pro člověka tady ze střední Evropy velice zajímavé. Ta exotická kultura na vás opravdu dýchne. Je to svět sám pro sebe. Navíc ten filozofický taoismus se opírá vlastně určité principy, které já uplatňuju je v masážích, v akupunktuře, v dětských masážích, tuina. Takže ten svět je velice, velice široký. Já bych byl právě i rád, kdyby Zdeněk nějakým způsobem mě nasměřoval, případně kdyby se chtěl i někdo zeptat na nějaké přímo dílčí věci, protože mnohdy se ztrácím v té širokosti tím, jak i ty moje aktivity jsou široké, tak mnohdy nevím, kde případně začít a někdy nevím, kde skončit. Pokud se týká harmonie, ano, ta provází vlastně všechny ty východní filozofické směry. A jak je to konkrétně v Tao? Jo? Od kterých konkrétních mistrů ses učil, nebo které filozofy třeba ty uznáváš, kteří tě oslovili? Mě osobně třeba oslovil Lao Tzu z jeho přístupy, že? Ale mě by zajímala ta tvoje konkrétní cesta. Jo? Jestli popíšeš i ty své první cesty třeba do Číny, co ti to dalo, jak ses posouval a které ty techniky tě třeba začaly bavit a které si začal uplatňovat tady v Česku. Co se týče filozofie, tak v každém případě je to velká pravda. Tao Te Ching v českých překladech je velice hojný, řeknu snad druhý, třetí evropský jazyk, který má tolik překladů. Takže každý člověk, který by se chtěl nějak dovědět, tak bezesporu by měl zprvu po Lao Tsem, po Tao Te Chingu opravdu šáhnout. Problém je v tom, že ten text je velice hluboký, je velice spletitý, dá se říct, že je temný, vysvětluje Tao a ctnosti takovým způsobem, které nebudou asi úplně Evropanovi blízké. Takže je to velice, velice zavádějící někdy ten text. Ale já mám rád praktické věci a ty praktické věci toho taoismu se vlastně odráží v té klasické tradiční čínské medicíně nebo ve Feng Shui. A tam už jsou paralely, které si můžeme vlastně nějak navnímat, pochopit a lépe vysvětlovat. Ale co se týče té mojí první cesty do Číny, tak samozřejmě je to obrovský náraz Středoevropana s obrovskou masivní kulturou, starověkou kulturou, starou několik tisíc let. Pro člověka, který nezná tu kulturu, tak to může být docela velký šok. Ale zase záleží, jestli tam jedete jenom s nějakou cestovní agenturou a chcete se podívat na ty hlavní kulturní bohatství, to znamená velká čínská zeď nebo dlouhá čínská zeď správně, Chrám nebes, zakázané město, Xi'an, anebo tam budete vlastně žít někde opravdu v rodině a načerpete tam úplně jinou trest vlastně té kultury. Mně se povedlo de facto oboje, tím, že jsem byl i přímo v chrámu, tam vidíte opravdu ten dennodenní život. Samozřejmě je to provázáno tím cvičením, je to provázáno lektorskou prací, duchovními praktikami, meditací.
od zhruba 5. hodiny raní do nějaké 9. hodiny večerní se nezastavíte, takže je to velice i náročné, bych řekl, fyzicky i psychicky. Takže ten náraz pro toho člověka, který přijede právě do té Asie, může být opravdu velký, ale myslím si, že už v současné době i v České republice nebo vůbec v Evropě jsou lidé fundovaní, kteří vás nějakým způsobem můžou na to připravit. Mě na to připravoval vlastně Otakar Chochola, který je hlavní učitel splujících oblak z pražské vlastně asociace. Takže jsem měl, si myslím, že výbornou průpravu, a to jak právě co se týče toho cvičení, tak co se týče vlastně té kultury, protože on sám, ač je architekt, tak ty dovednosti feng shui, což znamená nějaké umístění, nějaké stavby, případně v tom harmonickém prostředí, tak je jeho opravdu velice kvalitní dovednost. Takže ta kultura mi byla nějakým způsobem už dřív blízká, ať už z literatury. Takže takový velký šok to třeba nebyl, ale pro mnohé to může být, si myslím, že velký šok. Minimálně, jak kdysi řekl velký sinolog profesor Švárny, že je velký šok právě v tom, že Číňanů je mnoho. Takže když přijdete kdekoliv na ulici, tak ten proud lidí vás vlastně do jisté míry může velice rozptýlit. Takže je to taková vtipná narážka, ale našich 10 milionů samozřejmě v České republice, to je jedno větší město v Číně. Bezva. A teďka, když si vezmeš, co jsi přivezl z té první cesty, co jsi začal aplikovat tady u nás v Ostravě, začal si nejdřív masáže nebo ty kurzy bojových umění, takže na jedné straně, co jsi dělal sám ze sebou a co jsi dělal pro veřejnost? Ano, rozumím. Moje praxe už byla dávno předtím. Já jsem studoval čínskou medicínu v několika školách tady v České republice. Měl jsem i nějaké evropské učitele, takže nebylo to tak, že bych při první návštěvě si odnesl nějaký balíček a začít praktikovat. Tak to nebylo, ale samozřejmě, že ten vliv po té, co člověk se setká s tou kulturou, je velice silný, velice masivní. A spíš jde o to, že si uspořádá nějaké vnitřní priority. Pokud takovým způsobem potom ty priority máte uspůsobeny, tak se můžete daleko lépe zaměřit právě na ty funkční věci, což se mi povedlo, protože moje práce je terapeut tradiční čínské medicíny, takže já každý den mám klienty, které provázím na té cestě k uzdravení, ať je to shiatsu, ať je to ta čínská tchujná masáž, nebo kvaša, nebo akupunktura, akupresura. Takže je to veliký samozřejmě balíček těchto technik, které jsou pro laika do jisté míry neznámé, proto jsem rád, že můžu nějakým způsobem to i tady zprostředkovat. Co se týče těch bojových umění, tak zase jsme měli i dřívější kontakty s Čínou, takže nebylo tak, že bychom skočili do neznámých vod, ale spíš šlo o nějaké potvrzení a utvrzení si té správné cesty. A já tu správnou cestu opravdu se snažím, tak jak jsem se naučil v té Číně, posouvat i tady za ty hranice té naší každodennosti. Takže ty naše reálie se snažím trošičku ozvláštnit, otevřít a hlavně prakticky. A to je bohužel jedna taková maličkost, která nám nedovolí přes Zoom, přes jenom toto
komentování těchto technik nám to nějak nedovolí, protože to, co vlastně já dělám, je velice praktické. Není to jenom mluva, není to jenom mluvení, ale je to opravdu zaměření se na tělo, na harmonii těla, ducha a dechu, na nějaké 3 poklady, které Číňané takto vidí. A tímhle způsobem se snažím prakticky praktikovat Evropanům, kteří jsou velice zaměření hlavně na mysl, respektive na intelekt. Snažím se vlastně malinko z toho intelektuálního, z těch sfér posouvat spíš i do toho těla a k tomu vnímání toho těla, protože když jsme se tady dotkli i toho zdraví, tak jak moje předřečnice řekla, že po tom 45. roku věku už cítila určitou únavu, určitou, dejme tomu, nástup stáří nebo nemoc. Ano, všechno to, co děláme, může být vykoupeno bohužel tím, že budeme nemocní, protože pokud nezvládáme tu svoji harmonii, tu harmonizaci těch svých schopností, harmonii i tu psychickou, nějakým způsobem si vytvářet, tak rozhodně ta disbalance, dá se říct, že to je takový terminus technicus, pokud disbalance vznikne v těle, tak vznikne nemoc. Takže tu nemoc právě tím praktickým, to znamená cvičením, to znamená dietou, to znamená bylinnou terapií, se snažím přenést vlastně k těm svým klientům. Bezva, tak teďka, když by si třeba přiblížil, co konkrétně děláš s těmi klienty. Zmínil ses v rámci té naší přípravy, že možná i předvedeš nějaké cviky nebo že nám ukážeš nějaké praktiky, že si můžeme společně třeba i zacvičit, takže nastala ta doba teďka, že bys nám něco třeba předvedl? Myslím, že ještě ne, ale v každém případě můžeme třeba nastínit to, jakým způsobem ta čínská medicína pracuje. Ona má určité pilíře, se kterými pracuje už několik tisíc let. A je to třeba Qigong. Qigong znamená práce s energií. Jedná se o koncept cviků, provázených vlastně v určitých pozicích, které pomocí hlubokého dýchání a uvolnění směřují a harmonizují energii Qi, což je vlastně ta vnitřní energie. Dá se říct, že kdo zná jogu, tak určitě slyšel o práně. Takže tuto energii nějakým způsobem se snažíme uvolnit v těle, rozpohybovat, případně nějakým způsobem nasměřovat. Můžeme ji směřovat pomocí nějakého pohybu nebo pomocí vizualizace nebo dokonce pomocí zvuku, což je velice zajímavé. Já jsem v chrámu Pajmašán se učil také, dá se říct, léčení zvukem, takže i to léčení zvukem je velice zajímavé, protože určité rezonance rezonují s těmi našimi vnitřními orgány. Je to hlavních 5 orgánů Cang, které jsou vlastně na té nejvyšší příčce v té čínské tradiční medicíně. Takže těch cviků je mnoho, různým způsobem se můžou upravovat a Qigong jako takový nám vlastně revitalizuje jak ty fyzické, tak ty duševní nebo psychické síly. Takže dá se říct, že je to jeden z pilířů samozřejmě té tradiční čínské medicíny, protože tradiční čínská medicína by nejraději, a já také, pracovala hlavně jako prevence. Protože pokud už nějakým způsobem máme nemoc, tak můžeme říct, že v té harmonii nebo v té rovnováze jsme selhali a ta naše životní cesta se od té rovnováhy odchýlila. Další pilíř může být právě ta masáž, která obdobně jako ten Qigong pracuje s dráhami Qingluo, což jsou akupunkturní dráhy, jak je známe, jsou tam nějaké body, které můžeme napichovat, stimulovat prsty nebo nějakým škrábáním, baňkami a tak dále. A stejně tak
je používám pro dospělé nebo pro děti, tyto dráhy a tyto body, abych podpořil plynutí a harmonický tok energie v těch vnitřních orgánech, kde se vlastně děje to podstatné, protože je pouze to světýlko na nějaké obrazovce, ale to podstatné se děje v tom procesoru a to je právě to, co nás zajímá. Pochopitelně další oborem čínské medicíny, který jsem studoval právě i v Číně a je to neoddělitelná součást, je bylinná terapie. Takže můžeme se i bylinnou terapií jistým způsobem vrátit k rovnováze. Těch léků, prostředků je velké množství, používají se tam i živočišné nebo produkty nebo minerální produkty. Prakticky jsou to i bylinné recepty, které jsou staré několik staletí a jsou stále v platnosti. Takže to je něco, co je úplný zázrak v čínské medicíně nebo respektive vůbec v našich nějakých lidských znalostech, že kultura, která má samozřejmě takovou dlouhou historii, používá neustále i čínské bylinky a recepty tak dlouho a neustále používá vlastně stejné recepty, které jsou opravdu platné i pro současného člověka, jakkoliv jsme odlišní od starověku. Další pilíř je právě akupunktura, která ještě více stimuluje tyto akupunkturní body. Takže to velice zajímavá a jakousi mystikou opředaná technika, která ale nemusí být vůbec mystická, protože setkal jsem se na vysoké škole v Tientinu právě s touto praxí a ti průvodci, ti učitelé velice rozumně a srozumitelně vysvětlovali a ukazovali a hlavně léčili opravdu desítky, stovky lidí denně právě touto technikou, která pořád si nějakým způsobem asi i hledá cestu k tomu evropskému nebo respektive českému klientovi, protože není to asi nejpříjemnější představa, že nějaké jehličky se budou zavádět vlastně do těla. Takže to jsou techniky právě čínské tradiční medicíny, které se klient, který přijde ke mně a bude se snažit mi vysvětlit nějaké svoje disharmonie, tak s těmito technikami my vlastně pracujeme. Často se mluví o různých zázračných vyléčeních, že se někdo dlouho trápil s nějakou nemocí a potom jednoduché věci třeba právě z čínské medicíny hodně pomohly. Máš nějaké takové příklady z vlastní praxe? Ano, mám jich několik a někdy je to opravdu zázrak, ale na druhou stranu pro praktika čínské medicíny to někdy právě zázrak vůbec není, protože ta celostní medicína vidí toho člověka opravdu i v té harmonii s tím duchovním přesahem, s tou psychikou i s tím tělesným. A mně se několikrát stalo až takový zázrak, že mi třeba odešli klienti bez berlí. Takže říkáme tomu vtipně mezi terapeuty lurdy. Takže když vám odejde člověk, který přišel o berlích a zapomene si je a vy musíte volat z okna, vemte si ty berle, tak je to opravdu směšné, ale takové zázraky se stávají. Tak to je krásné. Mě jako chlapa hodně zajímají i bojová umění, takže jestli to dokážeme třeba i propojit, jo, jakým způsobem ty věci spolu souvisí, že na jedné straně bojová umění a na druhé straně terapie. Dokázal bys nám to trochu přiblížit? Určitě, samozřejmě. Je to vlastně neoddělitelné, protože pokud máme vlastně tady ten yang, to znamená ta bojová umění, ten silový prvek,
tak bychom k tomu měli vlastně přistoupit i s tím měkkým prvkem yin, tím ženským, a spojit to v tu jednotu, což znamená zase ta harmonie, respektive ta rovnováha. Je tady strašně moc průniků. Pokud se bavíme o bojových uměních, tak čínské bojové umění, respektive všechny asijské umění, ale řekl bych právě v té Číně, je to kouzlo, že se zaměřují vlastně na útoky na citlivé body. Citlivé body, dá se říct, že jsou buď to nějaké nervové zakončení, nebo právě ty akupunkturní dráhy a body, které se používají i v tom léčení. Takže my učitelé, jak v Číně, tak i jinde ve světě, vždy používali obé, to znamená, že byli to praktici tradiční čínské medicíny, což jim dávalo tu možnost najít velmi přesně akupunkturní body na lidském těle a využít je právě i v sebeobraně, respektive v ochromení, dejme tomu, nějaké končetiny toho protivníka. Takže tyto dvě, byť bych řekl, zcela nesourodé věci jsou vlastně jedno. Rozumím. Často se mluví o spíš obranných technikách než útočných. Jak to máš nastavené ty? Vždycky je to obranná technika. Já jsem se zaměřil na takzvané vnitřní styly, které se jmenují Neitia v čínštině. Opírají se hlavně o taoismus, opírají se vlastně o určitou laskavost, milostidenství a nikdy nejsou agresivní. Vždy je to vlastně určitý popud na útok. Nikdy nezačínáme žádným způsobem útočit my. Vždycky ten protivník je agresor, celé sestavy jsou takto koncipovány a vždycky se jedná vlastně o nějaký protiútok. Jenom já, když se dívám na tu i sestavu, co je tady dneska, tak je tady spousta lidí z managementu firem. Jsou tady personalistky, ředitelky, ředitele. Jsou některé ty věci využitelné třeba i v manažerské praxi? No, v každém případě, protože zprvu ten člověk musí být lídr sám sobě. Musí vést sám sebe. Co mě naučili hlavně bojové umění, co mě naučila bojová umění, je víceméně pracovat se svými neřestmi, se svou leností. Je to o tom, že člověk musí překonávat sebe, aby mohl případně překonávat někoho jiného. Musí měnit sebe, pokud chce měnit někoho jiného. Vždycky musíme začít od sebe. A dokonce i náš patron Chan San Feng má toto motto, že štěstí vyrůstá ze mě a svůj vlastní osud vytvářím svou prací. Tedy jestli si pochopil ten přínos. Takže jde o práci vlastně sám ze sebou a později můžu vlastně přetavit tyhle ty zkušenosti, když pochopím vlastní mysl, pochopím vlastní nutkání, vlastní pohyby psychiky, tak můžu vlastně pochopit lépe ostatní, protože nemáme jinou mysl tak blízko než tu svou. Je to krásné doporučení. Já osobně třeba v rámci tréninku time managementu často cituju Lao Tzu, který říkal, zasej myšlenku, sklidíš čin, zasej čin, sklidíš zvyk, zasej zvyk, sklidíš charakter a zasej charakter, sklidíš osud. Takže je to hodně o té práci na sobě a formování se přes ty základní myšlenky a konkrétní činy, až potom můžeme možná, když to spějeme někde daleko, ovlivňovat i možná významněji to své okolí. Takže teďka
já bych se zase vrátil k tobě. Jak ty na sobě pracuješ, kromě meditací, co všechno děláš ve svém praktickém životě? Jestli bys mohl přiblížit třeba i svůj takový denní rituál z hlediska vstávání, cvičení, stravy, jo, usínání a podobně. Mě by to teda určitě zajímalo. Co se týče nějakých mých osobních priorit, tak samozřejmě hodně se to točí kolem cvičení, takže cvičení je neoddělitelná součást mého denního režimu, ale nechci zanedbávat ani sport, takže velice rád plavu, nějakým způsobem se snažím propracovat i k běhu, takže jsem si osvojil minimálně techniky či runningu, které se velice mi zalíbily i mojí ženě, takže se snažíme tímto způsobem pokračovat. Či running, zase máme tam to či, což znamená ta energie, takže mě to velice oslovilo a to uvolnění toho těla při běhu, postavení těla je velice blízké právě jak těm bojovým uměním, tak qigongu. Co se týče dalších technik, kterými se udržuju v harmonii, tak používají se hodně i bylinné preparáty, které neustále vlastně uzobávají lidé v Číně, jako stimulanty ženšen nebo cordyceps nebo další houby, které vám a myslím si, že v těch manažerských pozicích té energie není nikdy dost, takže tam by bylo taky velmi zajímavé se případně od těch Číňanů poučit. Co se týče těla jako takového, ještě bych zmínil samozřejmě tu meditaci a to sklidnění, která je nejenom dobrá dobrá i pro tělo, čili pro vnitřní orgány, které vlastně neustále zpracovávají naši potravu a musí se samozřejmě i z pohledu té celostní čínské medicíny konfrontovat s našimi emocemi. Takže naše emoce vyvěrají z pohledu Číňanů, hlavně z vnitřních orgánů, nemají tam jakýmsi způsobem odděleno toho ducha a to tělo, ale je to vlastně pořád jednota. Takže i toto je velice, velice hodnotné, si myslím. A v každém případě stretching. Stretching je věc, která je velice zanedbána. Bych řekl, kdykoliv se podívám na plavce nebo běžce. Teď jsme byli s manželkou na běhu Rundál a tam jsem si všiml, že byť bylo opravdu špatné počasí, tak bylo tam minimum běžců, kteří nějakým způsobem právě ten stretching vykonávali. A to pro mě jako pro terapeuta čínské medicíny, který se zaměřuje spíš na ten pohybový systém, tak nebylo moc pěkné zjištění, protože stretching je výborná technika, výborný pomocník na to, aby jsme si nespůsobili nějaké onemocnění právě toho pohybového ústrojí. Takže těch možností máme více, já je opravdu se snažím všechny dodržovat, nehledě na to, že máme i nějakou cestu, co se týče diety, takže dietní systém, který vychází právě i z tradiční čínské dietologie, tak se snažíme naplňovat. Přivezl jsem si spoustu i receptů, některé vařím já, některé vaří lépe moje žena. V každém případě určitě moje žena vaří lépe než já, takže jsem tomu velice rád, za což jí děkuji. Takže mě v tom velice podporuje. Takže těch možností je opravdu hodně. Samozřejmě, že snažíme se vyhnout nějakým rafinovaným, konzervovaným, případně smaženým výrobkům a také samozřejmě do jisté míry masu. Ale ty si trošku utekl od té mé konkrétní otázky. Jo? Mě by opravdu zajímal ten tvůj režim. V kolik vstáváš, jo? Co děláš, jestli nejdřív cvičíš, pak snídáš, nebo jo? Ano, Kolik třeba v chodíš pořádku, spát a v podobně, tak jestli pořádku. bys mohl takto.
Pokud vstanu třeba kolem 7 hodiny, zacvičím si hodinu, dejme tomu cvičení na core, zacvičím si makoho cvičení, protáhnu se, vezmu nějaké maily, udělám si nějakou snídaní, většinou je to něco teplého, nějaké kaše. Pokud mám dopoledne klienty, tak se přesouvám a pracuji s klienty až do obědové pauzy. Po obědové pauze jsem si osvojil taky jeden zvyk, který v Číně určitě by každý narazil, a to je šlofík po obědě, takže velice doporučuju. Poté se zase přesunu do práce a nebo taky mám později večer cvičení. Takže i s tím cvičením vlastně neustále nějakým způsobem pracuji několikrát denně. Do toho se snažím vkládat i plavání, takže pokud mám vícero klientů, tak večer byste mě potom potkali na bazéně. Voda mi velice pomáhá smít určitý i stres, který z toho pramení, protože na mě se obracejí lidi, kteří opravdu už zažili hodně, potřebují pomoc a není to vždycky jednoduché a ani ty diagnózy nejsou mnohdy veselé. Takže voda je velký pomocník v tomto. Já se snažím samozřejmě v tom okamžiku meditovat, plně dýchat a uplatnit všechny principy, které vlastně vycházejí jak z Qigongu, tak z bojových umění. A je to výborný relax, takže doporučuji všem právě plavání, doporučuji vodu. A večer schlídnu rád i nějaký film nebo seriál. Jsem velký filmový fanda, takže to mě taky nějakým způsobem může pomoct vyrovnat se s určitým stresem, který zažívám přes den. A pochopitelně ta dávka meditace před spaním se mi taky osvědčila jako praktická. Takže takovýmhle způsobem se ten můj den víceméně odvíjí. Pokud máme nějaké volno, tak vyrážíme buď to na zahradu, nebo na hory, nebo za nějakou kulturou. Taky pochopitelně mám rád i obrazové umění, takže rád navštívím i galerii. Takže jestli tohle to možná stačí, nebo Jo, ještě myslím, že to chceme jako nějak to je přiblížit? takové nahlédnutí do tvého osobního života. A teďka, když by se někdo chtěl začít trošku blíže nebo více věnovat těmto praktikám, co by si doporučil, jak si kde začít? Jo? Jakou knížkou, jakým cvičením nebo jakým kurzem? Rozumím. Knih je opravdu obrovské množství, ale je to nepřenosné, stejně jako je nepřenosné do jisté míry i toto vysílání, protože ta práce s tím vlastním tělem je něco svébytného, specifického. Takže pokud chcete, zajděte si na moje kurzy, vyhledejte si to a já budu rád, když se uvidíme. To cvičení je něco, co nelze nahradit žádnou zvláštní pilulkou, nelze to ani zaplatit v uvozovkách penězi, ani zlatem. Pohyb je něco, co je nám opravdu blízké a co mě velice mrzí, tak mladší generace už s tím pohybem je velmi, velmi na štíru. Takže je to něco, co se snažím propagovat, ale nevím, nakolik se mi to povede, protože inspirací většinou k tomu pohybu je až nějaké závažné onemocnění nebo nějaký opravdu takový střet s tou nerovnováhou, ale ta nerovnováha už je mnohdy, bych řekl, velice rozvinutá a ta cesta pak zpět je velmi klikatá. Takže prevence jako pohybová prevence vůči onemocnění nebo psychickým neduhům mohu jenom doporučit.
A tak mohl by si nám něco i předvést, co třeba ty konkrétně cvičíš, nebo nás něco naučit, nějaký jednoduchý cvik, který v rámci třeba Qigongu, nějaké sestavy pomáhá trošku oživit energii, zvednout se, doplnit rezervoáry. Ano, můžeme, tedy zkusím. Velice jednoduchý cvik s nádechem, s výdechem je harmonizovat svoje vnitřní prostředí a sjednotit pohyb s dechem. Uplatňuje se většinou u toho hluboké břišní dýchání. Bránice by měla být uvolněná. Stejně tak můžeme jít dopředu a nabrat energii k sobě. Později následují 3 kruhy, které opět mají oporu v taoismu, kdy se snažíme harmonizovat sebe sama v prostředí nebe a země, jako ten třetí prostřední článek. A veškeré cviky zakončujeme složením rukou v oblasti pod pupkem, kde je spodní tantien, což je rumělkové pole elixíru, které je vlastně středem člověka. Toto cvičení můžeme provádět kdykoliv, i několikrát denně, není k tomu třeba nějakého speciálního vedení. Co je důležité, tak harmonizujeme vlastně 3 poklady, které Číňané znají už tisíce let, a to je hlavně dech, pohyb těla a představa. Tyto 3 části se spojí v jedno a pomáhají tomu kroužení energie v těle. Pracuješ nějak s čakrama, představuješ si čakry a průchod energie čakrama, nebo... Čakrový systém není původní systém čínský. Číňané právě používají jakési 3 pole elixíru, tantien čínsky. Jeden je mezi obočím, jakoby třetí oko, druhý je v oblasti srdce, dá se říct ta srdeční čakra, a třetí je v oblasti pod pupkem nebo pupku, což je vlastně ekvivalent druhé čakry. Takže tento systém jim byl znám do jisté míry, ale zaměří se na tyto 3 místa a tyto 3 místa neustále nějakým způsobem můžeme stimulovat a pracovat s nimi během cvičení. A pokud i já pracuji jako terapeut, ať už je to akupunktura, ať je to akupresura, ať je to masáž, tak se snažím používat v harmonii tyto 3 místa, abych svou vlastní energií mohl pracovat i pro toho klienta. Já si to nedokážu představit. Mohl bys to nějak přiblížit, jak to funguje? Je to záležitost hodně vizualizace, kdy si můžeme vlastně vytvořit během právě té meditační praxe statických pozic tyto 3 místa jako nějaké perly, které se nám začnou
materializovat v těle a později si je dáme do jisté roviny, do osy a udržíme je pokud možno po celou dobu praxe. Ale to už je vedení, dá se říct, že toto je technika Neitan, čili vnitřní elixír, který je trošičku složitější. Tady už bych naopak spíš doporučoval nějakého kvalifikovaného učitele, než u těch cviků, které jsem ukazoval dříve. Děkuji. Takže máme 41 minut povídání, možná víc trošku. Já bych se teďka zeptal i našich přítomných účastníků, co je zajímá z té tvé konkrétní praxe. Jaké mají otázky? Já bych se zeptala. Hanka Bobrovská. Tak Já se omlouvám. moment, takže postupně Vlasta Prostecká byla první, pak Hanka Bobrovská, takže jo? Já bych se zeptala na to, jak se kluk z Česka dostane k takovým jako taoistickým vědám, k čínské medicíně. A samozřejmě spoustu lidí se tak jako povrchně o to nějak zajímá, něco si nastudujeme a něco o tom víme, ale do té hloubky, jak se prostě jako kluk z Česka dostane do takové hloubky k těmhletěm věcem. Co je ten první impuls? Budu se tím zabývat a nebudu se tím zabývat jen tak, že si něco o tom přečtu a budu chodit do cvičení, ale budu se tím zabývat jako takhle hluboce. První impuls bylo opravdu setkání s Tao Te Chingem. Velice hluboce mě ta kniha oslovila. Mm-hmm. Nějakým způsobem to rezonovalo s mou duší, s mou psychikou a objevil jsem, že je to nějakým způsobem můj směr. Mm-hmm. A pak už byl jenom hlad po informacích a setkání asi s těmi správnými lidmi, které jsem samozřejmě hledal, protože taková cesta není vůbec jednoduchá. No právě. No. Byla složitá. Setkal jsem se na své cestě i s učiteli, kteří nebyli těmi správnými učiteli, pokud se chci vyjádřit velice rozumně a kulantně. Mm-hmm. Takže je to i trošku klikatá a trnitá cesta. Mm-hmm. Ale je to o tom, že pokud se rozhodneme něco dělat, a tady si myslím, že je to stejné v tom manažování nebo v nějaké profesi, pokud se člověk chce opravdu někam posouvat a má to vevnitř, má tam ten směr. Zvuk i pohyb. Má tam ten směr, tak může uskutečnit de facto vše. Mm-hmm. Jo. Takže potom ta vůle a ta píle a to odhodlání. A ještě jedna otázka mě zajímá, protože já mám na tu Čínu takový jako hodně specifický, ale on je to spíše politický názor. A jak se ten taoismus, který je vlastně vám dán a jste jim prolnut a je to ta míra té harmonie a toho krásna a té ladnosti a prostě té symbiozy, jak vám to ladí s tou současnou Čínou a jejím jako, nechci říct úplně politickým postavením, ale tím, co ti chudáci tam dneska a denně žijou v zemi, která je známa svým pošlapáváním lidských práv a v zemi, která prostě nemá s demokratickými principy nic společného. S tou harmonií, jo, lidskou. Jak vám to souzní? Já se zaměřuju spíš na tu starou Čínu, abych řekl pravdu. Takže úplně jako kdyby se na to současné nedíváte, nevnímáte a jdete jenom po těch starých kořenech a po těch starých principech. Přesně tak. Řekl bych, že jsem spíš pro tradici. Snažím se tím směrem jít, pokud jsem měl nějaké teď tady, tak například ze Singapuru, takže tam to ovlivnění případně tou komunistickou Čínou jako neexistuje. Jasně. Dá se říct, že to období, které v té Číně je období, které přejde.
taoismus je tady daleko delší dobu než jakákoliv dynastie, která v Číně panovala. Jo. Takže máte tu víru, že to bude zase v pořádku. Víte, ty věci se neustále střídají. Jako taoista musím chápat dvě energie, které neustále v té své synergii cirkulují. Takže pokud bychom řekli, že teď je nějaká rušná doba, tak musíme vytrvat, protože trpělivost je opravdu ctnost, která v té Asii se velice cení. Ano. A ta změna přijde. Tak jak den se mění v noc a noc se mění v den. Jo. Žijeme v neustálé změně. Děkuji. Bezva. Taky, no, krásná odpověď, krásná otázka. Japonci říkají, že nejdůležitější je umět správně položit otázku, takže díky, Vlasto. Teď byla Hanka a možná Petr se hlásí, takže Hanko. Tak já mám takovou možná přízemnější otázku. Mně se strašně líbilo, když jste povídal o vodě. A já to mám tak, že když třeba mi není dobře nebo mě bolí hlava, tak mi stačí dát si sprchu, nemusím si dávat žádný prášek a ono to pomůže. Myslíte si, že je to možné, nebo to mám úplně vsugerované? Já si myslím, že voda, pěkně jste to vychytala vlastně v těch mých slovech, je něco velice zajímavého, na naší planetě velice vzácného, i když dá se říct, že je to neustále přítomno kdekoliv. I lidské tělo je z nějakých 70% voda, takže možná jsme k tomu i nějakým způsobem zváni nebo tažení tou vodou. A také, když jsem zmiňoval ten Tao Te Ching a Lao Tseho, tak on vlastně vodu zmiňuje taky opakovaně. Takže voda, mám za to, že má i z toho náboženského, i z toho léčitelského pohledu veliký význam pro člověka. Když si vezmete křest, když si vezmete svěcenou vodu, voda nás neustále nějakým způsobem provází. A myslím si, že se od vody můžeme učit a my taoisté se od vody velice učíme a rádi. Takže díky. Děkuji. Stačilo, Hanko? Stačilo? Úplně moc děkuji. Bezva. Takže kdo Ano, další? se stalo. Kdo další? Petr? Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc, protože já jsem se setkal s akupunkturou před takovými 40 lety, ještě za tuhé totality. A byl to doktor Debev, Zdeněk ho zná dobře a zná i jeho syny. A mi to skutečně pomohlo. A tenkrát on potom měl s tím velké problémy, protože v té době to byl problém, protože byla nějaká metodika tady u nás socialistické léčby a tady toto byly nějaké cizí způsoby, které nebyly uznávány u nás. A já jsem od té doby v podstatě už to zažil několikrát a našel jsem si také jiné lidi a několikrát už jsem akupunkturu vyzkoušel a vždycky mi pomohla. To je jedna poznámka. Druhá, mě teda úplně překvapila šíře vašich aktivit, které vlastně svědčí o tom, že nejenom od toho bojového umění přes tu léčbu, masáže a já nevím, co všechno jste to vyjmenoval, je to obvyklé, že taoisté mají tak široký záběr aktivit a jsou schopni všechno zvládnout dokonale? To je otázka. Děkuji za tu otázku. Nevím, jestli je to obvyklé, ale myslím si, že ty věci se velice dobře doplňují. Ono to třeba na první pohled vypadá, že je to odlišné, ale když si vezmete, že já vlastně musím i nějakým způsobem tu svoji tělesnou schránku udržovat v pořádku, abych mohl být do jisté míry, když jsem s klientem ten zdravý, který ho přiměje k určité harmonii, tak mě ta bojová umění právě dávají tu možnost posilovat toho svého ducha, to své tělo, abych mohl přinést vlastně nějaký užitek tomu nemocnému. Takže
Je to vlastně určité vyvážení a doplněk toho, co dělám. Ale v každém případě moji učitelé jdou daleko do větší šíře než já, protože to jsme se nebavili o liturgii taoistické, to jsme se nebavili o historii Číny a jiných věcech, jako je právě Feng Shui, kterému se nevěnuju, ale věnuje se tomu právě ten můj dobrý přítel a učitel Otakar Chochola. Nejmenuju, dejme tomu, další své učitele, kteří jsou víceméně zaměření na šamanismus. Odděleně bychom mohli taky hledět na tradiční čínskou medicínu a taky na taoistickou medicínu, která se opravdu zaměřuje na duchy, na duchovní vlastně podstatu člověka, případně na exorcisty. Takže těch metod je obrovské množství. Já jenom teďka slyším, že nás někdo ruší. Mezitím se hlásí Karel Novotný, takže děkuji za odpověď Petrovi. Poprosím teda všechny, kteří nemluví, včetně sám sebe, aby si vypli mikrofony a dáme slovo Karlu Novotnému. Něco nás tam ruší, někdo tam má nějaký špatný signál nebo něco. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Novotný. Takže zdravím. Já se přiznám, že dnešnímu večeru mě právě přilákal Martin, protože vlastně máme tu činnost i v té šíři hodně společnou. Já se tomu vlastně věnuju už od roku 74. Postupně se to nabalovalo a když jsem hledal nějaké odpovědi, já to řeknu na věci mezi nebem a zemí, skončil jsem u buddhismu a taoismu a i tradiční medicína, včetně čínské a tak dále, ale mě by zajímalo, jaký má názor na Shaolin. Martin. Tak, děkuju za tu otázku. Navíc zdravím člověka, který je na cestě, takže to je velice vzácné. V každém případě Shaolin je součástí kultury a kultury bojových umění. Je to věhlasný buddhistický klášter, kde Bodhidharma předal své znalosti, když připlul vlastně přes dlouhou řeku na stéble cukrové třtiny podle legendy. Založil tam kung fu, jak ho známe, hlavně tu buddhistickou školu. Takže legendy o Shaolinu jsou, bych řekl, není tak známý, řekl bych, ten Wudang, který nasleduju já, ale mám obrovský respekt samozřejmě k Shaolinu, k shaolinským mnichům i k buddhismu, protože ten mě taky zaujal. Zaujal mě specificky Chan buddhismus neboli Zen buddhismus, protože tato filozofie proniká právě shiatsu, které se opírá o Zen buddhismus, a samozřejmě Chan buddhismus v Číně je ovlivněn taoismem. Takže je tam spoustu podobných konceptů, je tam spoustu inspirací vzájemných a myslím si, že Shaolin, pokud se bavíme o bojových uměních, tak to je špička. Mám tu čest, znám i osobně pár lidí, kteří v České republice reprezentují Českou republiku, právě i jejich znalosti jsou ovlivněné velice hluboce těmito znalostmi šaolinských mnichů. Děkuju moc. Rádo se stalo. Já jsem vyzýval ještě k dalším otázkám. A pokud nejsou, tak bych poprosil Martina, jestli by měl pro nás nějaký vzkaz, nějaké shrnutí
pro lidi, kteří nejsou tak hluboko jako on, co by nám doporučil v našem životě z pohledu východních filozofií, z pohledu základních principů taoismu? To je velice těžká otázka, respektive vyjádřit se v nějakých jednoduchých slovech o tak širokém tématu. Ale chtěl bych říct, co jsem opakoval svým studentům tento týden na tréninku. A je to velice pragmatické, ať se nebojí jíst hořké. Jíst hořké Teďka jsme trošku špatně slyšeli, aspoň já teda, možná vypadl chvilku zvuk, jestli to můžeš zopakovat, Martine? Je to velice těžké zodpovědět na takový komplexní dotaz jednoduše, ale opřu se do čínské tradice a Číňané mají jedno rčení, číku, a to znamená doslovně jíst hořké. Jíst hořké znamená nebát se překonávat překážky, nebát se sníst i to hořké. Protože po nějaké době se z toho hořkého může stát i sladké. To je krásné. Já si myslím, že jsme si nemohli přát lepší závěr. Je to krásná výzva pro nás, pro všechny, protože život je pestrý, jak naznačovala Vlasta. A víme, že je to střídání, jak bylo řečeno, yin a yang. Je to střídání dne a noci, je to střídání toho dobrého a někdy i těžkého. Když se podíváme na biznis, tak taky tam máme ty křivky, že, které se opakují, krizi a zase prosperity. Takže si myslím, že pro nás taková ta výzva, ať to nevzdáváme, ať děláme, šíříme to dobré, šíříme harmonii a nebojíme se jak si plně prožít i to, co třeba nám zprvu není příjemné, ale věřím, že nás to může obohatit. Je to krásné a bude se to strašně hodit i pro má vnoučata a pro děti. Já to vidím i u nich, že je to někdy pro ně hodně těžké všechno to vnímat dobře a pozitivně a všechno berou, ne všechno, ale mnohé věci berou jako křivdy a proč se jim to děje a jak je to možné, když jsou pořád opečováváni ze všech stran. A opravdu to je nádherné přísloví. Děkuju za něho. Já ho určitě moc krát použiju. Já taky moc děkuju, protože to byl úžasný závěr. Díky moc.